Jsi bezbraná a strach tvůj plách, však tady v posadě oči měj na šťopkách. Štik pár v prádle máš a had sklouzne z hor. Létající trak je chlap, život je horor. Pak hej, babo, raď a svaz utrej zdravej, ať vaše dámy se outěžku zbavěj. Ty nás bavšeme! Hele, to stačí, nechte toho! Mám radost, že jsem vás tak krásně sjednotil, neuvěřitelný. No, už ať seš pryč.